internetu se šíří kniha s názvem Biocentrismus. Život a vědomí jako klíček k pochopení skutečné povahy vesmíru. Pojednává o tom, že život nekončí s tělem, ale pokračuje dál. Autor, doktor Robert Lanza, jehož New York Times prohlašuje za třetího nejdůležitějšího žijícího vědce, věří, že je to docela možné. Lanza je odborník na regenerativní medicínu a výzkumný ředitel ve společnosti pro pokročilou buněčnou technologii. Předtím, než se stal známým díky svému výzkumu o kmenových buňkách, se proslul úspěšnými experimenty s klonováním ohrožených druhů. Tento vědec se však nedávno začal zabývat fyzikou, kvantovou mechanikou a astrofyzikou. Tato zajímavá směs vytvořila teorii biocentrismu, které se nyní věnuje. Biocentrismus učí, že život a vědomí jsou základem vesmíru a vědomí tvoří materiální vesmír, ne naopak. Lanza vysvětluje strukturu vesmíru jako konstantní síly, které jsou naladěny na život, což naznačuje, že inteligence existovala ještě před hmotou. Rovněž tvrdí, že prostor a čas nejsou objekty nebo věci, ale nástroje našeho živočišného porozumění. Říká, že ve skutečnosti přenášíme prostor a čas s námi, jako si želvy nesou své krunýře, což znamená, že existujeme mimo ně. Tato teorie naznačuje, že smrt vědomí není možná, ale je to jen myšlenka, protože lidé se stotožňují se svým tělem. Věří, že dříve či později zmizí a spolu s ním zemře i jejich vědomí. V případě, že by tělo vytvářelo vědomí, ale pokud tělo přijímá vědomí stejným způsobem, jako kabelová televize přijímá signál, je zřejmé, že vědomí pokračuje v existenci i poté, co opustilo svou fyzickou schránku. Ve skutečnosti vědomí existuje mimo hranice času a prostoru. Můžete být kdekoliv, v těle i mimo něj. Jinými slovy, není omezeno na totéž chování kvantové struktury. Lanza také věří, že existuje několik vesmírů současně. V jednom vesmíru je tělo mrtvé, zatímco v jiném vesmíru stále existuje díky tomu, že absorbuje vědomí, které do něj přechází. To znamená, že člověk, který zemře, neskončí v nebi ani v pekle, ale v podobném světě, ve kterém kdysi býval, jen je znovu naživu. Tímto způsobem se to opakuje pořád dokola. Četné vesmíry. Tato zajímavá teorie má spoustu příznivců, včetně mnoha známých vědců. Jsou to fyzici a astrofyzici, kteří souhlasí s existencí paralelních světů a oznamují možnou existenci četných vesmírů. Tvrdí, že neexistují žádné fyzikální zákony, které by jim bránily. Tuto myšlenku nejprve představil autor science fiction I.G. Wells v roce 1895. O 62 let později ji doktor Hugh Everett rozvinul o předpoklad, že tento vesmír je rozdělen na nespočet podobných částí v nějakém čase, což se stává s každým vesmírem. V jednom z nich právě čtete tento článek a v jiném se můžete dívat na televizi. Spouštěcími faktory tohoto rozdělení vesmíru jsou naše činy, říká Everett. Pokud se o něčem rozhodujeme,
vesmír se hned rozdělí do 2 vesmírů s různými důsledky. Andrej Lind, vědec z Fyzikálního institutu Lebeděv, tuto teorii znovu rozvinul v 80. letech. Nyní je profesorem na Stanfordově univerzitě. Lind vysvětlil, že tento vesmír je složen z mnoha sfér, které rozmnožují podobné sféry a ty následně produkují další ještě ve větším množství a tak to pokračuje pořád do nekonečna. Tyto sféry sice představují různé části stejného fyzického vesmíru, ale nejsou nijak propojené. Skutečnost, že náš vesmír není jedinečný, podporují i údaje získané pomocí Planckova teleskopu. Vědci je používají k vytváření co nejpřesnějších map kosmického záření, které existuje již od vzniku vesmíru. Tak také zjistili, že vesmír má mnoho černých děr. Teoretická fyzička Laura Mersenne-Houghton z Univerzity v Severní Karolíně tvrdí, že anomálie v této sféře vznikají kvůli tomu, že se vesmíry navzájem ovlivňují, což přímo způsobuje černé díry. Vědecké vysvětlení pro duši. Podle teorie biocentrismu existuje mnoho míst nebo vesmírů, do kterých mohou být naše duše po smrti přemístěny. Potvrzuje toto tvrzení nějaká vědecká teorie vědomí? Podle doktora Stuarta Hameroffa nastane zážitek blízko smrti ve chvíli, kdy kvantové informace, které obývají nervový systém, opustí tělo a rozptýlí se do vesmíru. Tvrdí, že podvědomí se nachází v mikrotubulech mozkových buněk, které jsou primárním místem kvantového zpracování. Po smrti tato informace a vědomí opouštějí lidské tělo. Věří, že naše zkušenost s vědomím vyplývá z účinku kvantové gravitace v mikrotubulech. Tak a to je konec tohoto videa. Já vám děkuji za pozornost, komu se video líbilo, tak budu rád za like a u dalších videí naslyšenou.